Otázka svědomí úzce souvisí s otázkou odpovědnosti a činu a my si odmítáme připustit skutečnost, že to, co děláme, abychom si udrželi nastolený životní standard, se musí odrážet někde jinde. Ne každý má stejný užitek z toho, co systém nabízí, a ne každý platí stejnou cenu, což vytváří potenciální živnou půdu pro vznik konfliktu. Největší hrozbou, které čelíme jako druh, je na jedné straně propastný rozdíl mezi naléhavou potřebou změny našeho žebříčku hodnot a důležitostí péče o sebe navzájem. Na druhé straně je to vzrůstající míra agresivity a pomstychtivosti, kterou u lidí na celém světě vyvolává jejich bezostyšné vykořisťování. Násilí bude narůstat, protože čím dál více lidí bude mít méně. Každý tedy bude chtít urvat co nejvíc, aby zajistil stabilní budoucnost svým potomkům. Varování pro lidstvo přichází i od stovky nositelů Nobelovy ceny. Podle jejich tvrzení největší nebezpečí pro světový mír v následujících letech nebudou představovat jednotlivé státy nebo osoby, ale bude vycházet z legitimních požadavků vykořisťovaných po celém světě. Když získáte kontrolu nad všemi zdroji, povede to nevyhnutelně k oslabení lidí v jiných částech světa. Budete je ovládat a tak zdroje navždy zůstanou pod vaším vlivem. Existuje mnoho možností, jak to udělat, včetně metod moderního obchodu, které mnohdy připomínají spíš legalizovanou formu pirátství. Stanovili jsme pravidla, která považujeme za správná, ale náš systém se začíná hroutit, protože soustředění zdrojů z různých míst na jedno jediné vede k vyostřování rozdílů mezi lidmi, kteří strádají, a těmi, co žijí v nadbytku. A to je jeden z kořenů hluboké ekonomické nespravedlnosti. Vyvolá to v nás pocity viny, protože Američané si uvědomují hrůzy, které se děly za naše dolary a naším jménem, abychom mohli nakupovat levné zboží. Systém, v němž žijeme, je živý organismus, ve kterém bude vždy existovat napětí v souvislosti s rozdělením zdrojů. Prvním krokem k dosažení vyšší úrovně lidstva by měla být ochota člověka připustit si existenci tohoto napětí, uznat oprávněné požadavky a vědomě začít pracovat na trvale udržitelném způsobu života na naší planetě. Seď klidně a naslouchej, protože si opilý a ocitli jsme se na okraji střechy. Situace je v dnešní době už natolik složitá, že žádná současná vláda nedokáže přijít s návrhem na její vyřešení. Budou zapotřebí samostatní odborníci na lokální úrovni, odhodlaní přijmout odpovědnost, odejít z obchodních a vládních institucí a pustit se do toho sami.